Důkazem toho, že to v Bulharech umí na parketě pořádně roztočit, byl dětský krajový ples. Poslední lednovou neděli zaplnili sál místního kulturního domu děti hned ze 6 souborů z nedalekého okolí a společně si zatančili lidové tance a hlavně si u toho užili spoustu zábavy. Program dětského krojového plesu připravuje národopisný soubor Hrozének, který v lednu posílil a nabral nové členy a který má také nové vedoucí jednotlivých složek. Momentálně se nacházíme v Bulharech na dětském krojovém plese, což je 13. ročník. Účastní se nám tady 6 souborů, což je Hrozének, Žižkoviánek, Břeclavánek, Poměnka a samozřejmě tady hlavně zastupujeme jakože ženský sbor a taky jakože Pulgarčané. Jaký je program dnešního plesu? Dnešní program je hlavně zaujat na Moravskou besedu, která se tento rok tančí. Potom je tady hlavně volba krále a královny plesu, kde se děti kvalifikují pomocí polky, časáku, valčíku, verbuňku a vrtěné. A poté, kdo bude získat nejvíc bodů, bude vlastně vyhodnocen jako král a královna plesu. Soubor celkově funguje minimálně 12 roků, co vím, a momentálně ho vede paní Denisa Homolová s pomocí mě, Jasmíny Láníkové a Marka Pirnuse jako uměleckých vedoucí. Děti teďka momentálně vedeme jeden měsíc, takže nám dalo docela práci teď takhle naučit besedu a všechno to tancování, ale děti jsou mimořádně šikovné, takže to jde samo. Šestice souborů zahájila ples slavnostním nástupem a přetančením Moravské besedy. Ačkoliv její choreografie není vůbec snadná, přítomní tanečníci ji zvládli na jedničku. Jak dlouho už jste v Hrozénku a co tam děláte a jak vás to baví? Tak jako tancujeme tam besedu, vrtěnou, kolečko a tak dále. Baví mě to tam hodně. Já tam chodím teda asi od ledna a chodila jsem tam ještě dřív. A myslím, že je to jako dobrý kroužek, že bych to doporučovala všem. Vrcholem programu pak byla taneční soutěž o krále a královnu plesu. Jak porota hodnotila jednotlivé tanečníky, nám prozradila Denisa Homolová. Soutěží se v párech, vlastně chlapec a dívka, věková hranice je do 15 let. No a hlavně se soutěží nebo se hodnotí ta jejich technika vlastně toho tance, jak zvládají polku, jak zvládají valčík, vrtěnou a verbuňk. Soutěže se zúčastnil také taneční pár z Břeclavánku, Klára Bartošová a Zdeněk Čech. Jak dlouho už chodíte v kroji a kdo nebo co vás k tomu přivedlo? Tak 10 let. Přivedli mě k tomu kamarádi a mamka, jakože. Protože to máme v rodině, tak musíme trošku navazovat. Já už taky od malička, protože celá rodina vlastně chodila v kroji, takže taky pokračujeme. A vy působíte momentálně v Břeclavánku, jak se vám tam líbí, jak jste spokojeni v tomto folklorním souboru? Já myslím, že super, protože je tam spoustu super lidí a ještě když je to spojené s krojem, tak je to fakt super. I ty cesty, kam jezdíme a tak. A budete se dneska účastnit od soutěže taneční? Ano. Ano, budeme. Účastníte se i jiných tanečních soutěžích, jaký k tomu máte vztah? Spíše o vystoupení třeba s tom v zahraničí, ale soutěže taky občas. Věřím,